Pane prezidente, díl 55. a naším hostem je jako vždycky pan Václav Klaus. Dobrý den, pane prezidente. Dobrý den. My natáčíme tento pořad 29. srpna odpoledne a pokud vím, tak vy jste byl v uplynulých hodinách na zemi Žvitelce. Je to tak? Před týdnem. Promiňte. Přesně. Tak před týdnem a vím, že tam jste každý rok, že to je taková tradice, že jste tam zván a že si to necháte žádný rok ujít, už proto, že to je věc, která má opravdu tradici. Řekněte, co vás tam tak táhne? No ne, tak já myslím, že země živitel... Zaprvé, já trošku jsem k tomu inklinoval jako naše chalupa v jižních Čechách a tatínek se narodil tam někde a maminka tam jezdila k nevím komu. A takže babička a podobně. Takže tím já tam mám to pocit, že trošku patřím. Nejenom Pražák, ale že jsem jestli něco, tak trošku Jihočech. No ale já myslím, že ta zeměživitelka se stala takovou jednou z mála známa svátků pro ty zemědělce. Prostě jak ten komunismus zrušil všechny takovéhle náboženské a jiné události, tak najednou ta zeměživitelka i za toho komunismu byla něčím, kam lidi se každý rok těšili, že přijedou, nejen proto, že tam najednou byly pomeranče a mandarinky, ale že prostě oni chtěli vidět ty nejnovější stroje a nejnovější kombajny a podobně, tak tam byly 100 000 lidí vždycky a je to pěkná událost. A já jsem tam asi tak 30krát řečnil na zahájovacím akci prostě, takže já mám pocit, že tam svým způsobem patřím. Promiňte, viděl jsem fotografie z toho, z té akce, z toho zahájení a když si to porovnám s těmi minulými léty, tak tam vždycky hovořili nejvyšší ústavní činitelé, prezidenti, předsedové vlád. Tentokrát jsem viděl na fotografii vás, ale nebyl jsem na místě. Jak tomu mám rozumět, nebo jak tomu rozumíte vy, že to v tom letošním roce vypadalo trošku jinak? No tak já jsem byl trochu překvapen, musím se přiznat, protože jsem tam mnohokrát hovořil jako předseda vlády a prezident a najednou tam tentokrát prvně snad ani ten, ani onen nebyl, co mě paměť sahá, tak se to ještě nikdy nestalo, nevím. Takže nicméně oba dva tito naši nejvyšší funkcionáři tam evidentně byli a jenom se mi zdá, že se netroufli přijít mezi lidi, protože si minule vzpomínám, když jsem tam viděl, jak lidi pískají na premiéra Fialu, tak já jsem rozuměl tomu, že tam asi to nechtěl zkoušet znova, že si nebyli se sima tadyhle tu věc riskovat. Možná je to tohle, to nevím. Pamatuju si nějakou fotografii, kdy jste na jevišti stál vy a vedle Miloše Zemana, nebo Miloš Zeman vedle vás. Je to i místo, kde se politici v minulosti třeba setkávali Určitě. K té neformální debatě a říkali si věci. Určitě. A ptám se zároveň na to, jestli už toto vymizelo. Ne, tak já nevím, oni tam taky kdekdo byl, a snad to ještě nějak tak existuje, no, ale nevím, doufám, že to využívají dnešní vedoucí politici k nějakým zásadním jednáním, protože to zemědělství by to potřebovalo. Takže já doufám, že ta zeměživitelka zůstane. Já jsem se tam potom několik hodin procházel, setkával jsem se tam s různými komorami, potravinářskými, agrárními, se spoustou lidí. Prostě vím, že to ty lidi berou takhle vážně a byl bych rád, aby to jako taková lidová veselice svého typu zůstala. Mm-hmm. Teď můžeme plynule přejít na další tradiční akci a to jsou olympijské hry. Mm-hmm. Protože před pár dny skončily olympijské hry v Paříži. A mě tedy velmi předpokládám, že naše diváky také zajímá váš pohled a vůbec na ten článek, který o olympijských hrách napsal Dominik Duka. A já to možná začnu tu otázku, respektive citací z novinek.
bývalý pražský arcibiskup a kardinál Dominik Duka na svém blogu přirovnal právě skončenou letní olympiádu v Paříži ke hrám v Berlíně v roce 1936 a v Moskvě v roce 1980. Podle něj všechny odporovali míru a přátelství. A teď jeho citace. Sportovci byli zneužiti k jiným cílům. K nacismu, komunismu, k novým ideologiím, napsal bývalý pražský arcibiskup ve svém prohlášení. No, co na to říkáte, pane prezidente? Tak já zaprvé se přiznám, že jsem tadyhle to zaregistroval a teprve to mě podnítilo k tomu, abych se podíval mezi blogy. Myslím, že pan kardinál má blog na iDnes nebo něco takového, ano. Jestli se nemýlím. Takže jsem si dodatečně, když všichni antidukovci, to znamená všichni ty prohalíkovci, začali ječet o tom, co pan kardinál udělal, tak jsem se teprve podíval na ten jeho blog. No. Severe, není to nic jiného než další manipulace veřejným míněním. Prostě kardinál Duka napsal nesmírně sofistikovaný, opravdu já bych řekl nesmírně sofistikovaný text. Já vím, blogy většinou jsou chatrné. Blogování je, že si člověk sedne s rukama v kapsách a má pocit, že musí teď vychylit pár vět. To je sofistikovaný téměř teologický text, který předvádí pana kardinála jako nesmírně sofistikovaného myslitele, jako hlubokého myslitele, znajícího detaily lidských dějin, včetně detailů olympijských her před tolika tisíci lety. Takže mě to strašně popudilo, to, co se tam odehrávalo, ten Duka pouze se zamýšlí, co bylo původním smyslem olympijských her a v co se to zvrtává a v co si to některé země ukradnou k tomu, když tam mohou zorganizovat ty slavnostní závěrečné ceremoniály. To jako já myslím, že je velmi legitimní, že to pana kardinála popudilo také. Mně to nesmírně připomnělo, já jsem byl na slavnostním zahájení olympiády v Londýně. A to jsem se mohl zbláznit. Prostě to byla politická agitka, zelená politická agitka naprosto odporného typu. Nevěřil jsem svým očím a najednou po 12 letech se to zopakovalo. Tentokrát ne zeleného typu, ale tentokrát progresivisticko-genderovského typu. A to, že pan kardinál protestuje proti zneužívání motivu poslední večeře páně. No to pro katolickou církev, pro kterou je poslední večeře páně jednou z kmenových vůbec událostí, tak to je naprosto pochopitelné, že to pana kardinála mohlo popudit, ale zase ta brutální reakce, která na něj byla učiněna, je opravdu dětinská, směšná, že se ty lidi nestydí. Prostě pan kardinál jemně mluví v tom svém blogu. Opakuji, to nepatří do blogu, to má být článek. Jako jemně mluví o rozdílech v pojetí interpretaci poslední večeře páně u Leonardo da Vinciho v Miláně, ten jeho známý obraz a neméně známý Tintoretův obraz v Benátkách, který jsme kde kdo oba tyto obrazy viděli. Takže to je sofistikovaný rozhovor pana kardinála, na který drtivá většina našich smrtelníků nemá, aby si ho mohla odvážit komentovat. No ale Pisálkové v Seznamu CZ a na různý další se k tomu odvážili, takže to jsem rád, že jste tohleto zmínil. No, ještě mi řekněte, v tom článku mimo jiné se zamýšlí pan Duka nad tím muž, který bije ve sportovní disciplíně boxu ženu a tak dále. Jo? A má být tvrzením toho, že sportovci byli zneužiti k jiným cílům. Myslíte si, pane prezidente, toto také?
No tak já myslím, že já nejsem sledovatel olympijských her v televizi. Ne, vy jste sportovec celý život. No já jsem, ale já jsem se podíval na basket, který tam byly v semifinále a finále a to je skoro všechno, co jsem viděl. No nicméně to, co slyšíme o tom, kdo je uznán za muže a či je ženou, nebo no, spíše uznán za ženu a či je mužem, to je přeci téma, které tady není nové, už tady je s námi delší dobu, ale ta olympiáda ho vyhrotila, vypointovala v případě toho boxera nebo boxerky a že si toho všiml i pan kardinál, bych nečekal, že pan kardinál sleduje olympiádu, to mě potěšilo a překvapilo, to musím říct, až ho příště uvidím. Takže je vám to nepříjemné, když v rámci sportu muž bije ženu? Tak muž nemá být ženu nikdy a jestli mu k tomu někdo ještě dá olympijské instituce, aby se tohleto v rámci něj mohlo odehrát, tak to je žalostný výsledek současné ideologie, která více a více začíná dominovat našemu světu. A já vždycky jsem panu kardinálovi říkal, že já se tomu spírám a on říká, to děláte dobře. On říkal, no a kde je ten hlas té katolické církve? Já bych chtěl, abyste byli víc slyšet, no tak on, když už není tím oficiálním arcibiskupem, tak možná to říká jasněji a ten jeho text je naprosto mimořádný. Vy jste už zmínil, že se vůči němu zvedla vlna kritiky, a to i z řad těch věřících. A já tady mám teda poznámku, že jakýsi profil Pastoral Brothers, což je nějaký pan Jakub Malý, a jsou to údajně knězové, nebo možná knězové, jsou to lidé, kteří chtějí vyučovat náboženství a křesťanství a tak, tak ti napsali, nebo tenhle ten pan Jakub Malý napsal, pan kardinál opět prošvil chvíli, kdy mohl jednoduše nic neříkat. Přejeme mu poklidný důchod a nějakého asistenta, který mu bude přepínat programy na televizi a v létě mu tam vždy neomylně najde chalupáře. Je to skoro takové potupné, když lidé zevnitř církve svého bývalého šéfa. To jsem nikde neviděl. A to je v kterém článku? No to je, prosím, článek, já vám to mohu citovat. Je to z iRozhlas a článek vyšel 13. srpna v 18 hodin a 41 minut. Tak tam v tom to je. To je skutečně děsivé a neuvěřitelné a dětinské. Myslím, že pan kardinál je schopen si přepínat televizní programy. Ne, je tady pokus, já tady, promiňte, ještě jednu vsuvku, já tady cítím pokus o jakousi potupu. Ano, samozřejmě. Zejména od tady Pastoral Brothers, což mají být nějací lidé, kteří mají být zevnitř církve, já o nich nic nevím, ale přijde mi to velmi, tak se ptám, jestli by neměl třeba pan Duka nějak reagovat. Já nevím, jestli reaguje nebo něco takového. Já myslím, že se ho měli zastat někteří jiní v rámci církve a myslím, že ty jsou trošku polekáni tím hrubostí toho útoku, toho ataku a proto radši mlčí. Tak dneska bychom měli připomenout, že má narozeniny mimochodem pan arcibiskup Dukův nástupce, pan arcibiskup Graubner, tak já bych taky čekal, že se ho trošku zastane. Dobře. Ještě s dovolením k jedné tradiční události, která byla přerušena, ale teď se vrací. Včera jsme se dozvěděli v médiích, že se bude opět konat Velká cena Brna. Že to stát zdaní nás všech nějakým způsobem zadotuje, že na brněnském okruhu bude dán nový povrch, což určitě nebude levná věc. Co si myslíte, pane prezidente, potřebuje naše zem Velkou cenu Brna, závody silničních motocyklů? Já myslím, že máme brněnskou, i když je sporné, jestli je víc brněnská nebo ukrajinská vláda, ale máme brněnskou vládu, no tak
takže si ta vláda přidělí o kousek víc peněz, než které by jim přidělala, Brnu přidělila asi jiná vláda a navrátí tam tadyhle to závodiště. Budiš, ale já nejsem ten správný člověk, který by měl hodnotit tyhle ty závody. Já jsem na nich nikdy nebyl. Ne, já ne, to nejsem směrodatný. No ale občanem naší země jste. Jsem, a jsou já, to já i vaše jsem, daně. Já vybavuju se už kdysi za komunismu, že prostě, když jsme se vracívali v neděli večer z chalupy z jižních Čech po té velké ceně Brna, tak tam byly tisíce enderáckých motocyklistů a totálně zahltili naší dálnici D1 a z Beneševa se vůbec nemohlo přijet do Prahy. To je moje vzpomínka před 40, 50 lety. Ale předpokládám tedy z toho, co říkáte, že jinak vám je to asi jedno. Velká cena sem, velká cena tam. Tak, teď vy už jste zmínil Ukrajinu, tedy česko-ukrajinskou vládu, jak jste vtipně řekla. Prezident naší země Petr Pavel poskytnul 19. srpna rozhovor serveru Novinky a Právu tedy, a kde uvádí, že Ukrajina by mohla vstoupit do NATO. Než se dostaneme k některým podrobnostem, řekněte, je to možné technicky? Nebo je to přání pana prezidenta? Možné je všechno. Možné je všechno, protože bez ohledu na všechny fráze o složitých přístupových řízeních a podmínkách, předpodmínkách a tak dále, vstup do NATO stejně jako do EU je politickým rozhodnutím par excellence, které je klidně možné odhlasovat na příštím setkání NATO a když zadupují Spojené státy, tak je klidně možné to odhlasovat. Takže ptáte-li se, jestli je to možné, já si myslím, že možné to je. Jestli je to správné, to je něco úplně, úplně jiného. Já opravdu nikdy nezapomenu, když jsme měli složitá vyjednávání vstupu do Evropské unie a do NATO, kterých já jsem byl jako předseda vlády a prezident účastníkem, tak já si vzpomínám, že tam kladli 1,1 milionu podmínek a všimli si, že jsou nevyjasněné poměry v českých severních Čechách a v severních Čechách a že jsou nevyjasněné něco a že jsou tam problémy a že není možné nás do těchto institucí vzít. A tehdy se rozhořelo další kolo masivních střetů v severním Irsku. No a severní Irsko spolu s Anglií, samozřejmě s Velkou Británií, samozřejmě bylo už tehdy členem obou těchto institucí. A já vím, že jsem někde provokativně na tomhletom fóru prohlásil, když sleduju ty podmínky, které my tady musíme splnit a teď se koukám na to, jak se rozhořely pouliční násilnosti a boje v severním Irsku, čili členské zemi, i NATO, i EU, tak já jsem říkal, to budu muset jako předseda vlády někde na jihu Čech nebo východě Čech zorganizovat nějaké takovéhle boje a třeba nás potom do toho NATO vemou. To je drzá věta, kterou jsem před nekonečně lety, před čtvrtstoletím prohlásil, ale to mě zůstává prostě v mysli pořád. Takže to, že by se mohlo přijmout stát, který není jasný, jaké má hranice a kam všechno, kam všude patří a přes toho vzít do těchto organizací. Konec konců, ale dalo by se říci, že to by nebyla úplně novinka. Dobře, ale co by to znamenalo? Já chci, že novinka ne. Kypr taky přijali a Kypr je rozdělená země a tak dále. A taky ho přijali do těchto obou organizací. Dobře, ale pokud by to bylo myšleno vážně... To je myšleno vážně. Počkejte, pan prezident náš to asi myslí vážně, ale ten o tom zjevně nerozhoduje. Jo, on to uvedl v nějakém rozhovoru. Takže kdyby to bylo myšleno vážně, začala nějaká ta přístupová jednání, jak by to mohlo působit a co by to mohlo udělat v té dnešní rozkolísané době, kdy Rusko napadlo Ukrajinu, Ukrajina napadla Rusko a dějí se věci nevídané?
Dějí se věci nevídané. No, ne, tam se, jestli to není přilití oleje do ohně, pane prezidente. No, je všechno přilívání ohně, oleje do ohně, samozřejmě. A jestli je něco novějšího, nebo nové, takhle jako ten výrok prezidenta Pavla, tak je to přece jenom ukrajinský vpád do Kurské oblasti, v Rusku, tak to je taky velmi otazníkové, k čemu to je provedeno, co to může přinést, jak pro tu válku, tak pro ty útočící ukrajinské vojáky, jestli to nespíš nevznikne nějaký kotel, ze kterého se budou složitě dostávat. A jak tak to dále. Čtete vy? Nevím, já jsem četl v jednom švýcarském týdeníku jako půvabnou. Dotázali se asi deseti šéfů amerických, ve švýcarském týdeníku, šéfů deseti amerických politicko nebo zahraničně politických think tanků ve Spojených státech, co si myslí o této akci. Tak jsem si to potrhával a zaujalo mě tam číslo. Jinak je to názor všechno. A on říká, no, ten autor říká, no nevím, měli bychom to nějak jako vyhodnotit a dát do správných proporcí. Rusko, teda Ukrajina dneska, tím vpádem do Kurské gubernie, nebo jak se jmenuje, dneska drží 0,00588, jako v podstatě šest tisícin území Ruska. 0,06. Zaokrouhleno nahoru. A Rusko má v Ukrajině pod kontrolou 20% území Ukrajiny. Mně se zdálo, že i tahle dvě čísla trošku to uvádějí do nějakých proporcí, do nějakého kontextu. No. Dobře, takže provokace? Nevím, to říkám, to by byla jedna z těch výkladů. No. Já, oni to tam jako skoro bych řekl, že jako řada z těch lidí, amerických šéfů těchto think tanků, říká, no myslím, že to je trap, že to je past, prostě fale, to bylo německy, že do ní vstoupila ta Ukrajina. Druhá věc je, říká, že to bylo, že někdo tam říká, že to bylo zejména pro pokus ovlivnit americké a západní myšlení a předvést, že ta Ukrajina na to ještě má, aby zautočil. Takže to, ten autor to označil za PR akci, výlučně PR akci, což je další slůvko, kterého jsem si všiml v tomhletom, nevím. Takže to hodnocení tamní bylo, na druhé straně tam bylo správné hodnocení, že to Rusko evidentně neumělo zareagovat a nepředpokládalo to, nečekalo to, což, a já myslím, že tam zněla docela dobrá věta, že ukazuje, že se to ruské vojenské velení ještě od těch sovětských dob moc nezměnilo. To je, myslím, další takový soud, který doporučuji každému přečtení, tenhle velký třístránkový text. A já myslím, že současně taky tam někdo z těch autorů říkal, no ale to, že a já myslím, že to je relevantní úvaha, tam říká, že tahle ta akce ve smyslu ta nereakce ruská nebo neschopnost, neumění vhodným způsobem zareagovat, že jenom potvrzení bláznovství představ některých lidí, že by Rusko mělo v úmyslu zaútočit na Evropu. Když neumí zastavit tadyhle ten mini útok těch pár tisíc vojáků, tak ten jeden z těch autorů říká, no to snad těm, který pořád myslí, že Rusko má v úmyslu zaútočit na západní Evropu, tak já myslím, že snad tenhle
výpad z toho vyléčil, z téhle představy, což je taky chytrý argument. Na druhou stranu na Ukrajinu zaútočit uměli, abychom to ještě tak. Určitě jste, pane prezidente, přinejmenším v médiích pozoroval vývoj onoho případu, kdy ukrajinští potápěči se souhlasem prezidenta Zelenského výrazně poškodili Nord Stream. Jo? Určitě víte, o čem mluvím. Posléze náš český prezident Petr Pavel pravil na oficiálních místech, že to byl legitimní cíl válečný. Za což dostal tak trošku ťavku z Německa, protože Němci si toto nemysleli. Řekněte mi, podle vás byl to legitimní vojenský cíl, může se ve válce všechno a překvapilo vás, že Ukrajinci za souhlasu svého prezidenta toto udělají? Nevím, já jsem dlouhou dobu, jsme na začátku, když se to stalo, tak jsme hltali všechny možné interpretace, kdo, jak, proč to udělal. Já myslím, že už trošku ta vlna je za námi, takže já články o Nord Stream už dneska nesleduju a nečtu a tak dále. Jestli to bylo opravdu udělané Ukrajinou, tak já myslím, že to byl hloupý čin a hloupý krok, ale já fakt nevím, to nechci spekulovat. Ne. No, vzhledem k tomu, že na ně byl vydán zatykač v Německu, tak to asi není až taková spekulace a to bylo potvrzeno ze všech stran. To, já to nečerpám z žádných diskusí někde pod články. Ježíš, já vás nepodezírám, Ksavere, že byste to čerpal z nějakých dezolátských blogů. No to už vůbec ne, pane prezidente. To přeci se vám nemohlo stát. Určitě ne. Tak prosím, víte, ono, někteří odborníci na bezpečnost tvrdí, že to, co se stalo po začátku války na Ukrajině, to, že sem mohli naprosto nekoordinovaně přijít Ukrajinci v jakémkoliv množství a jakéhokoliv druhu, tak odborníci říkají, že se sem mohou a pravděpodobně vracejí nejrůznější mafie spolu s nimi. Já jsem shodou okolností dnes na novinkách četl článek s titulkem Ukrajinci kradli luxusní oblečení v Polsku a Německu, prodávali ho v českých obchodech a tady je vylíčeno, že škoda byla za 38 milionů. My neustále slyšíme, jak je fajn, že sem přicházejí Ukrajinci, ale ono to má i druhou stranu. Nemáte obavu, že to s přílivem těch Ukrajinců sem může také špatně dopadnout, že sem právě budou polezou tyto mafie a že tady Ukrajinci udělají víc škody než užitku? Já jsem zásadním protivníkem jakýchkoliv migračních toků. Jakýchkoliv migračních toků, kterýmkoliv směrem, odkudkoliv, kamkoliv. Absolutně já jsem přesvědčen, že je normální žít v zemi, kam patříme, kde jsme se narodili, jehož jazyk, kem mluvíme a kde chceme nejenom se narodit, ale mít i někde na špitově svůj hrobeček a tak dále. Já jsem zásadně antimigrační člověk a nemohu s tím souhlasit. Že má migrace v sobě ještě tu složku těch super špatných migrantů, lidí, kteří jsou evidentně ze zločinných prostředí, tak to je samozřejmě přílepek k té celkové migraci. Já odmítám i to první, i ten celek, nejenom tadyhle to, co je tam k tomu přidáno. Mm-hmm. Ještě tady jeden článek na podobné. Vy jste prostudoval tolik věcí k sobě. No, víte, pane prezidente, kdykoliv k nám přicházíte, tak já předtím dva dny a dvě noci studuji článek. Ježiš, to já budu muset zkusit příště taky, abych vám mohl být rovnovážným protivníkem. Tento váš humor nemám moc rád, pane prezidente, ale vydržím to, ano. Tak ano. Prosím, konec imigrační naivity. Solingen je bod obratu. Naléhá německá opozice na Scholze. My všichni víme o tragédii, která se stala. Dokonce se začíná mluvit nahlas v Německu o deportaci, což je slovo, na které my jsme citliví u nás v České republice. Řekněte, souhlasíte s tím, že tragédie v Solingenu může být?
může být skutečně bodem obratu? Tak v Německu došlo za ta léta k tolika tragédiím, kdy se pokaždé prognozovalo z určitých stran, že už to bude od obratu a že už si to Němci normálně nenechají líbit a že už poženou prostě vládu, která to dovoluje, pryč. V tomto smyslu já myslím, že Solingen je jenom jedna z událostí tohoto typu. Že možná někdy je to, kdy ta poslední kapka způsobí, že ten hrnec přeteče, to můžeme se domýšlet. Evidentně vidím z reakcí některých lidí, že ten Solingen tuto roli možná sehrát může, když vidíme výroky podivné německé ministryně vnitra, která je velmi promigrační, tak najednou ona se tváří přísně a přitvrdila, i když já ji nevěřím ani slovo, teda samozřejmě. Jedu příští týden řečnit na takovou velkou akci do Stuttgartu příští sobotu. Tak jsem zvědav, jak tam uvidím atmosféru na této velké celodenní konferenci a vůbec tam v tom městě a v tom kraji. Teď, pane prezidente, velevážná věc a zajímá... Či to teďka to bylo nevážné, nebo jak to je? Řekl bych, že teď je to stejně vážné, ale dotýkající se nás všech. Před pár dny v XTV byla na rozhovoru paní Lenka Šimůnková, což je maminka dívky Elišky, která byla zavražděna 21. prosince loňského roku při té strašidelné věci na Filozofické fakultě Univerzity Karlovy. Ona nám tady v rozhovoru, ta maminka té dívky, vyprávěla strašné věci, že jí nechtějí říct spoustu informací, že jí nechtějí říct pravdu ani policii, ani ministr vnitra, ani na té fakultě a prožívá to velmi těžce. A myslím, že ten rozhovor byl do jisté míry velmi emotivní a ta paní nemá nikde zastání. A já jsem dnes na Echo 24 četl článek o tom, že rodiče některých těch dětí zastřelených a zraněných požádali o schůzku premiéra, požádali o schůzku prezidenta naší země. Doposud nedostali žádné stanovisko a vypadá to, že ani jeden z nich zatím je nehodlá přijmout, na to, aby reagovali nějak promptně. Zatímco prezident České republiky jakousi dívku, na kterou měl někdo plivnout nebo něco, přivítal na Pražském hradě za pár hodin. Vzpomeňte na dobu, kdy vy jste byl prezidentem. Zachoval byste se jinak, pane prezidente? Tak já myslím, že prostě prezident má komunikovat s lidmi co nejvíce a všemi možnými způsoby, že tohle to je jedna z klíčových událostí našeho posledního období. To je jasné, že to vyvolává všechny tyhle ty věci. Je jasné také, nevím, já nechci radit nikomu a taky nevím, jak spolu komunikujou s těma lidma, nevím, fakt k tomu nechci nic říkat. Já si myslím, že by to bylo dobré, ale na druhé straně si dovedu představit, že ten prezident řekne, nebo no ale já jim stejně nepomůžu, co já jim mám tady říct, jako vyjádřit nějakou, jo, já myslím, že takhle možná uvažuje, že nevím, jak se má bránit takovému nátlaku, nevím. Já myslím, že má být komunikativní s lidmi v takovýchto situacích. Tečka. Mají rodiče těchto lidí po takové tragédii dostat odpověď na všechny otázky, které kladou? Já si nedovedu představit, jaké tajnosti by měly zůstat utajené, prostě já nevím, jenom by to by muselo nějak, jako chápu, že by možná policie nebo někdo, nebo škola mohli
prostě sebe chránit tím, že nechtějí ukázat, jak byli nepřipravení a podobně. To si jako představit dovedu, ale jinak nedovedu si představit, co by mohl v tom být problém. Nevím proč a nevím jak. Tak četl jsem 15.8. na stránkách Institutu Václava Klause článek vašeho kolegy, pana doktora Weigla, který byl na ekonomická témata a říká, že české ekonomice se nedaří. Průmyslová výroba v Česku poklesla oproti loňskému roku o 3,4%. Inflace naopak proti očekávání minulý měsíc stoupla v meziročním vyjádření na 2,2%. Zatímco předseda vlády říká, že naší vlády, pan Fiala, že už máme nejhorší za sebou a že se začíná dařit, ta fakta z článku pana doktora Weigla o tom nesvědčí. Jaká je podle vás situace? No tak já myslím, že pan doktor Weigl připomenul nebo shrnul naprosto všem nám známá data o to, že česká ekonomika evidentně stagnuje. A jestli jsme dlouhodobu říkali, že rok 2019 ekonomicky HDP bude dosažen až po 5 letech v roce 2024 a že to je hrozná doba, že to je nejdýl v celé Evropě a to jsou texty, které jsme psali jeden za druhým, tak prostě teď to najednou začíná vypadat, že to možná ani ten rok 2024 nestačí a že to bude až po 6 letech, ne po 5 letech. V tom budem skutečně v Evropě naprosto, naprosto unikátní. Nicméně já mám pocit, že žádná jiná země v Evropě nemá vládu našeho typu, která preferuje všechno jiné, než reagovat na problematiku České republiky, která se pouští do všemožných úvah o Ukrajině, která se pouští do všech možných green dealovských hloupostí a obhajuje za každou cenu. Ta ekonomika naše prostě stagnuje, tečka, ty věty říkáme zleva zprava, všichni možní a pan doktor Weigl jeden článeček tohoto typu napsal, ano, ale opakuji znova, to, že jsme si říkali hrůza, že nám to trvalo 5 let, jediným, aby jsme dosáhli předcovidovou úroveň, tak prostě ono to možná nebude ani v tom letošním roce. To se potom samozřejmě těžko splní nejrůznější plány a cíle této vlády. Tak jestli teď vyrostl spor o platy ve školství, no tak prostě jestli ta ekonomika znova klesne a jestli ještě nedosáhne úrovně roku 2019, no tak ať si ty žadatelé o zvýšení platů ve školství podívají, ať se zamyslí nad tím, jestli je možné, aby to zvýšení těch platů ve státních zařízeních bylo z čeho platit. No prostě, jestli ta ekonomika klesá, tak žádný, že bude Fiala, Stanjura, Beck a všichni další nemůžou mít více peněz k dispozici, aby zvyšovali platy na dnešní úroveň. Detail, triviální, banální, není k tomu co dalšího říci. Za pár dnů tady budou krajské a senátní volby, respektive volby do třetiny senátu, abychom to řekli správně. O tom, ať jsou jakékoliv volby, tak se říká vždycky, že tyto volby jsou klíčové. Tak jsou i tyto volby klíčové, pane prezidente? Nebo jsou to volby druhé kategorie? Tak zaprvé si nemyslím, že by v krajských volbách mohlo dojít k takovým zvratům, že by mohli jakýmkoliv způsobem pohnout Českou republikou, to si nedovedu představit, co by se muselo stát, jestli získá kousek více hlasů, prostě ano, než ODS, to si představit dovedu, ale vzpomeňte si na oranžovou tsunami. No právě, protože si na to dobře vzpomínám, takže
Já myslím, že v tom se nic velkého nestane. Třetina Senátu, ten Senát je tak beznadějně zabetonován, že i když se tam, i když by se podařilo, že z té třetiny se prostě pár lid, tam dostane pár normálních lidí, kteří budou schopni na vaše dotazy tady odpovídat podobným způsobem, jak jsme odpovídali my. Budiš, možná kéž by se něco takového podařilo, ale žádná změna naší země to nebude. Psychologická změna to může být o kousek větší facka Fialovi nebo menší. To jako o to asi celé tyto volby jsou. Mě to nikdy nenapadlo to takhle nazvat, ale když už jsem to takhle teď vyšknul, tak to budu teď ten měsíc pořád opakovat. Ano, jde o to, jestli to bude větší potupa vládnoucí pětikoalice nebo menší. Těším se na další díl, pane prezidente. Já vidím, jak se usmíváte, že to je dobrá závěrečná věta, no, ale to jsme neplánovali. Tak já si to musím někam poznamenat. Děkuju a nashledanou. Děkuju také, nashledanou. Pane prezidente, díl 55. A naším hostem byl jako vždycky pan Václav Klaus.